Michal Dvouletý je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pan Michal Dvouletý je zastupitel Zlínského kraje a města Uherské Hradiště. Ještě pro úplnost řeknu člen sociálního výboru a výboru pro cestovní ruch zastupitelstva Zlínského kraje. Je to tak? Je to tak. Je to tak. To tak. Jinak jste podnikatelem, no a když nás teď čekají ty krajské volby, se znovu ucházíte, co by lídr kandidátky Hlas pro Zlínský kraj. Nemáte toho dost za ty předchozí roky? Máte pravdu, možná je potřeba přiznat, že jsem chvilku zvažoval, jestli po 8 letech v krajské opozici stojí za to ještě pokračovat v angažmá na Zlínském kraji, protože my jsme byli poměrně úspěšní v našem domovském Uherském Hradišti, kde jsme sestavili nezávislou kandidátku, uspěli jsme, sice jsme pořád v opozici, ale ta práce na té regionální úrovni mě skutečně naplňuje a do jisté míry i baví. Mm-hmm. Na druhou stranu náš kraj čelí mnoha výzvám, byl jsem obklopen řadou kamarádů a osobností, kteří říkali, hele, nám tady chybí nějaká regionální alternativa. My všichni vnímáme, jak lidé jsou naštvaní na tu celostátní politiku, jak sledují večer v televizi, jak se hádá opozice s koalicí, často říkají a chodí za mnou a ptají se, no a koho budeme volit na tom našem Zlínském kraji? Nám tam někdo takový chybí, kdo by stělesňoval jenom to regionální uskupení a nebyl spojen třeba s těmi celostátními pražskými stranickými sekretariáty. No a z těchto takových těch neformálních debat nakonec vznikla poměrně silná iniciativa. Já mám s kolegy za sebou několik stovek schůzek, protože jsme oslovovali lidi, kteří nejsou zapojeni do té celostátní politiky a ověřovali jsme si a zjišťovali jsme si, jestli nemají zájem se zapojit jenom na budování budoucnosti Zlínského kraje. No a z těch schůzek se sformovala poměrně zajímavá kandidátka ve směs nestranických osobností. My jsme si ji pojmenovali jako nezávislý Hlas pro Zlínský kraj a chceme voličům nabídnout nějakou tu regionální alternativu. Počítáte s tím, že znovu skončíte v opozici? To rozhodnou především voliči, jestli nám dají důvěru a hlas. A myslím si, že chceme nabídnout natolik kompetentní sestavu lidí, že věříme, že budeme mít vysoký koaliční potenciál a určitě budeme usilovat o to, abychom, pokud dostaneme důvěru voličů, byli schopni náš program prosazovat ve vedení Zlínského kraje. Jaký vlastně je vztah Hlasu pro Zlínský kraj s Jiřím Čunkem? My jsme nové politické uskupení a byť jsem v tom zastupitelstvu už 8 let, tak ta parta, která mi dá tu důvěru, abych ji vedl, tak opravdu jsme novou sestavou a my jsme si i dali do vínku, že se nebudeme proti nikomu vymezovat. My si nechceme všímat toho a hodnotit to, jak ke kampani nebo ke své práci přistupují současní nebo bývalí protagonisté Zlínského kraje. Opravdu se chceme soustředit na svůj vlastní program a do jisté míry být i garancí toho, a proto jsme si vymysleli ten název Hlas pro Zlínský kraj, že budeme hlasem lidí, obyčejných lidí na tom Zlínském kraji a hlasem, který především bude na kraji slyšet také po volbách. Mm-hmm. Jaký je váš vztah s Jiřím Čunkem? My se známe celých 8 let, co by zastupitelstvu Zlínského kraje. Myslím si, my si vykáme. A ten vztah bych řekl, že z mojí strany je poměrně jako neutrální. Já jsem určitě patřil k lidem, kteří v tom předcházejícím volebním období nebyl přítelem mnoha jeho nápadů, včetně té prosazované krajské nemocnice. A já jsem si vždycky zakládal na to, že svoji případnou kritiku či argumentaci stavím na nastudování těch materiálů, takže to se musíte někdy ve vašem pořadu zeptat přímo pana exhejtmana Čunka, jaký on má vztah k sobě, já to považuji za velmi profesionální neutrální. Kdybyste se dostali do nějaké koalice a podíleli byste se na řízení Zlínského kraje, tak nemocnice ne, nebude. Myslím si, že dneska tohle téma není na pořadu dne, protože krajská nemocnice Tomáše Bati má schválený svůj generál modernizace. My jsme se opakovaně na konkrétních číslech přesvědčili o tom, že stavit novou nemocnici na Zelené louce není financovatelné. Prostě na to kraj nebude mít peníze, aniž by se zadlužil, aniž by zásadním způsobem ohrozil jiné investiční aktivity. Takže dneska se díváme na to, jak co nejrychleji a co nejefektivně zmodernizovat Baťovku v jejím současném areálu. Pane Dvouletý, podle Facebooku soudím, jedno z klíčových vašich témat je dostupnost bydlení pro mladé lidi. Díval jsem se na váš web, díval jsem se na váš Facebook, nikde jsem nenašel, jak to chcete udělat. Protože tak to samo o sobě to zní jako fráze.
Může to znít jako fráze, jenom to vysvětlím proč, protože Zlínský kraj čelí velkému problému. Mladým lidem se nechce zůstávat v našem kraji, ztrácí tu motivaci. Já to vidím v generaci třeba své ženy a té další generace, té mladší generace, kteří vychází školy nebo odchází studovat i do jiných regionů. A vedem tu diskuzi, hele, proč se mám vrátit zpátky domů? Proč tady mám zůstat, žít, pracovat, podnikat, když tomu nemám vymyšlené ty dostatečné, připravené ty dostatečné podmínky. Takže jsem přesvědčen o tom, že i kraj, jako místní samospráva, krajská samospráva se ve spolupráci s obcemi musí zapojit do budování dostupného bydlení a umím si představit konkrétní i finanční mechanismy, jak by kraj obcím mohl pomáhat budovat infrastrukturu a zasíťovat třeba z pozemky a připravit pro rodinnou výstavbu takových těch jakože nájemních bydlení toho v té formě dostupného bydlení. Dobře, ale zase jsme teda u toho. Když Jiří Čunek prosazoval tu nemocnici, tak měl konkrétní plán, měl pozemky, věděl, kde vezme ty peníze, nakonec to dopadlo jinak. A vy říkáte, že chcete zajistit tu dostupnost a jste na to připravení alespoň tak, jak byl Jiří Čunek připraven na tu nemocnici? Tak především Jiří Čunek nemocnici vymyslel za pochodu během svého hejtmanského mandátu. Když se podíváte na volební program jeho formace před těmi pěti lety, respektive osmi lety, tak nikde nenajdete v to, že jde prosazovat a jde vládnout Zlínskému kraji s cílem vybudovat novou nemocnici. Jestli si dobře vzpomínám, ta geneze byla taková, že začal řešit rekonstrukci Baťovky a někde se vzal nápad, že místo rekonstrukce se postaví nová. Takže ale znovu, ano, tak jenom nám řekněte, to bude zajímat, z vašeho regionu se na XTV dívá spousta lidí a ti si teď kladou otázku, jak to ten dvouletý chce udělat, co už proto má připraveno. Existuje projekt, existuje nějaká myšlenka, kde na to vzít peníze? Tak peníze na investiční aktivity se generují ze sdílených daní do rozpočtu Zlínského kraje. Mandátem zastupitelů nebo celého zastupitelstva je rozhodovat o tom, na jaké projekty uvolní tyhle peníze. A my jsme přesvědčeni o tom, že Zlínský kraj má pomáhat městům a obcím k tomu, aby na svých územích připravovali území, na kterém budou vznikat projekty dostupného nájemního bydlení takzvaného toho startovacího typu. Samozřejmě, my bychom strašně a všichni obecně v celé České republice potřebovali, aby ty zásadní změny v oblasti stavebního řízení udělal stát, aby zjednodušil, zrychlil stavební řízení, aby se dokončila potřebná legislativa. A my na ten stát nemůžeme dlouhodobě čekat a myslím si, že kraj, především finančně, musí pomoci těm městům, obcím, aby tyhle území rozvíjel. Já jsem zastupitel města Uherského Hradiště a vím o několika těchto aktivitách, kde město Uherské Hradiště připravuje startovací bydlení pro mladé rodiny. To je ovšem jiný případ, než když sedíte na kraji. Ale, dopovím tu myšlenku, určitě uvítá to, že když se do tohle snažení zapojí třeba i finančně Zlínský kraj, protože něco takového je v řádech desítkách nebo stovek milionů korun a myslím si, že v tomhle kraji může těm městům a obcím pomáhat. Takže ve chvíli, kdy vy byste měl podíl na řízení Zlínského kraje, tak s tím dostupným bydlením to budete řešit, takže tomu pomůžete finančně. A já se teď ptám, kolik do toho jde vrazit. To bude zajímat ty lidi. Ta diskuze bude v tom zastupitelstvu o těch investicích. Já teď vám nevysypu z rukávy to konkrétní číslo, že řeknu, že to budou stovky nebo desítky milionů korun. Ale představu máte, ne? No, budou to určitě desítky nebo spíš stovky milionů korun. Kolik za desítky milionů, když jste na kraji, máte pod sebou několik měst velkých, tak kolik za to může být bytů v jednotlivých městech, protože mi tam pořád chybí ten systém, na to se ptám. A ten systém, ale jenom vás s dvojím opravím, ten náš záměr nespočívá v tom, že to má být přímo Zlínský kraj, který bude stavit ty bytové domy, ve kterých bude nájemní bydlení. On má pomoci finančně třeba s městům a obcím, aby na svém území připravili třeba pozemky pro výstavbu rodinných domků, aby pomáhali městům a obcím vystavit ty nájemní bytové domy a tak dále. Tedy finančně? Ano, finančně a taky z toho musíme my všichni, kteří se podílíme na nějaké budoucnosti do našeho území, udělat to zásadní téma.
Protože pokud mladým lidem nenabídnete nějakou motivaci, aby v tom kraji zůstávali, tak nám budou jednoznačně prchat pryč. A ta motivace bude z části určitě spočívat v tom, aby měli ve Zlíně, v Uherském Hradišti, prostě na území Zlínského kraje dostupnost toho bydlení, aby tam je perspektivní práci, aby tam třeba měli vytvořené příjemné podmínky pro podnikání a samozřejmě tam si nezastírejme nic, mladé lidi láká to, že budou žít v nějakém moderním, ekologicky šetrném, bezpečném kraji, který nabídne dostatečnou pestrou nabídku volnočasových, kulturních a sportovních aktivit. V tom jsme silní. Ale pokulháváme v tom, že nenabízíme lidem dostatečně množství dostupného bydlení a s tou pracovní příležitostí tam ještě taky určitě musíme zabrat. No a jako člen sociálního výboru jste už pro toto něco učinil v tom minulém období? Sociální výbor, tak jak je pojmut v rámci zastupitelstva Zlínského kraje, tak se dostupnosti bydlení nezabývá. Naopak, no tak sociální byty třeba, že? Jasně, naopak my jsme se ty poslední 4 roky velmi intenzivně věnovali například tématu paliativní hospicové péče. Je to téma, které uvízlo v tom systému, někde uprostřed toho zdravotního a sociálního pohledu. Já s mnohými těmi poskytovateli, především těch terénních hospicových služeb, mám mnohé hodiny diskuzí za sebou a nám se podařilo mimo jiné připravit nějaký koncepční materiál a taky nějakou finanční dotaci v podstatě ze strany Zlínského kraje, která se pomáhá aspoň dočasně dofinancovat to, co hradí zdravotní pojištění a co hradí ten sociální odbor. Ale toto je teda jiná kapitola, jak jsme se dozvěděli. Váš hlas pro vzdělávání a vy píšete, zaměříme se na moderní inovace ve vzdělávání. Vůbec nevím, co si pod tím mám představit a co si může udělat krajský zastupitel, případně když se stanete hejtmanem. Krajský zastupitelstvo proto může dělat mnohé, protože zřizovatelem střední škol je přímo hejtmanství jako takové. A ty školy řídíte prostřednictvím nějakého dlouhodobého plánu vzdělávání. A já mám po svém boku emeritního rektora z Zlínské univerzity, pana profesora Sedlaříka, který určitě v našem týmu tím garantem, který má hodně zkušeností pro to, aby viděl, co s tou provázaností toho vzdělávacího systému je potřeba udělat. To, že potřebujeme vdechnout doslova nový vítr do toho, jak je to střední školství ve Zlínském kraji nastaveno, je nezbytně nutná a jasná věc. Na jedné straně pokulhává, a to slyšíte od zástupců průmyslu, zástupců podnikatelů, ale my máme strašný nedostatek absolventů v technickém vzdělávání. Pojďte nám pomoci zachránit strojírenství. Děti ve Zlínském kraji ve strojírenství dneska pracuje asi 95 tisíc lidí a byť se to možná optikou z Prahy nemusí úplně zdát, tak Zlínský kraj je skutečně krajem strojírenským a my musíme se snažit to, abychom zvýšili motivaci mladých lidí se vzdělávat v technických oborech. Tech se zde několik. My bychom měli začít možná v těch základních školách a vrátit tam ty dílny. Protože pokud máte kariérní poradce na druhém stupni základní školy, který vám dojde ťukat na ramena těm malým klukům a říkat, hele, pojď dělat technickou školu. A je to kluk z paneláku, který v životě nedržel šroubovák a kladívko, protože jeho táta je humanitního vzdělání a on na tom bytě nikdy to kladívko nedržel, tak to těžko ten kariérní poradce dokáže. Takže jeden z těch receptů je podívat se i na to, jak se to dělá v základních školách. Samozřejmě ta největší kompetence Zlínského kraje je v středních školách. Tam musíte dát do týmu určitě se podívat na to, jakým způsobem jsou nastaveny ty obory, které se učí. Myslím si, a není to jenom o nějakém jako marketingu a o tom, jak jsou ty obory pojmenovány, ale když se bavíte za zástupci průmyslu, tak vidíte ty inspirace duálního vzdělávání z Německa, z Rakouska, kde se vzdělávají mechatronici, ne obrábiči kovů. Když půjde mladý kluk na rande a řekne svojí holce, že je obrábičem kovů, možná to nebude vypadat tak úplně sexy, jak kdyby řekl, ale já studuji nějakou mechatroniku. Dobře, takže je tam spousta jako dílčích nástrojů. Řekněte mi, ale jak to chcete udělat? Budete držet, protože ty základní školy asi pro tuto chvíli můžeme vypustit, jestli se nemýlím, tam je vždy zřizovatel obec. Tak ti asi vědí, co s tím, ale jak chcete vdechnout, jak vy říkáte, ten nový vítr, já tomu pořád nerozumím. Změníte management těch škol nebo jiné školy, zavedete
vy tady říkáte, že přejmenujete některé obory, což je takové laciné, aby to bylo sexy, ale... A to neudělám zastupitelstvo Zlínského kraje, to já je vím, otázka. To tomu rozumím. Celonárodní akreditace těch oborů nebo vlastně vzdělávacího systému jako takového. Ale je to o tom tlaku na ty vedení škol, je to tlak na strukturu toho vzdělávání. A ano, my ve výsledku asi docílíme tomu, že je potřeba udělat reformu toho vzdělávání, že některé obory, o které není dlouhodobý zájem, budeme muset přestat vyučovat. Samozřejmě, že ano. Jo. Takže, třeba co? Tak to se mi teďka neptejte, jo, dělám, že z rukávu ani nechci vysypat, ano. I kdybych si nějakých pár typů jako udělal, tak to přece takhle nemůžete začínat, že vám budu sypat z rukávu, ale musíte si udělat podrobnou analýzu a na základě té teprve se pustit do těch konkrétních opatření. Mm-hmm. Teď jenom na moment k tomu vašemu působení v zastupitelstvu Uherského Hradiště, protože tam jste teda na té úrovni obecní. Vy jste před mnoha lety, ale to není důležité, uvedl pro Parlamentní listy 6 tisíc neziskových organizací si zastání kraje zaslouží. 6 tisíc neziskovek. Já se chci ptát, jak jste vy, co by zřizovatelé třeba těch základních škol v Uherském Hradišti, jak se srovnáváte s působením neziskových organizací, vy jich 6 tisíc považujete za dobré, tak na těch základních školách vám to... Já si ještě trošku upřesním tu informaci. Jestli si dobře vzpomínám, ten rozhovor vznikal někdy před snad 7 lety, když jsem se stal předsedou výboru pro neziskové organizace zastupitelstva Zlínského kraje. A když jsem do toho systému vstoupil, tak jsem si první analytickou věc udělal přehled těch neziskových organizací, které na úrovni kraje tehdy působily. A to bylo těch 6 000 organizací, o kterých jsem mluvil. A kdy my jsme se s týmem svých kolegů snažili podívat na to, jak zjednodušit dotační mechanismus těch ze strany hejtmanství vůči těm neziskovým organizacím. Takže to jenom na dovysvětlení, kde se vzal číslo 6 000. Podstata otázky zůstává táž. Tak mi řekněte, máte radost jako zastupitel města Uherské Hradiště, když na základních školách, které zřizuje obec, tak když tam řádí ty neziskové organizace a s těmi všemi genderovými programy a těch mnoho pohlaví a tak? Vidíte to rád? Ne, nevidím to rád. Já rozhodně patřím k těm konzervativně nastaveným lidem, kteří se na ten svět dívají nějakou normálnější optikou. Já si nemyslím, že by obecně základní školy měly být nějakým způsobem zatěžování nějakou touhle ideologií. Ale zároveň, a opravte mě, pokud se pletu, já si nejsem úplně přesvědčený o tom, že na Uherskohradišťských základních školách řádí nějaké neziskové organizace. Tak promiňte to slovo řádí, které by deformovaly uvažování našich dětí. Já mám 16-letého, to nejstaršího 16-letého syna, prošel si základní školou přímo v Uherském Hradišti, teď loni nastoupil na gymnázium v Uherském Hradišti. Já s ním vedu mnohé debaty o tom, jak co je dětem překládáno v těch školách. Někdy spolem vedeme jako docela silný dialog a myslím, že tam je ten základ, aby rodiče se nebáli i s dětmi o těch tématech hovořit. A určitě já bych byl nerad, bych měl pocit, že ředitelé základní školy v Uherském Hradišti podléhají nějakému tomuhle modernímu tlaku. Takže spíš říkáte, že Uherské Hradiště je výjimka, kde se toto neděje. Protože já to jinak slyším. To jsou vaše slova. Já to slyším velmi často. Dokonce i od zoufalých třeba učitelů, pedagogů, rodičů, že se toto děje. Já z vlastní zkušenosti otce toho 16-letého syna jsem se s tím nesetkal a ani tuhle informaci jako zastupitel města nemám. Pokud ji budu mít, tak se rád se tomu budu věnovat. Ale já bych chtěl potrhnout ještě jednou věc. Jo? Jako pokud máme dojem, že nám tam řádí nějaké neziskové organizace, já si myslím, že bychom my jako rodiče těm dětem měli věnovat taky dostatek času a diskutovat o tom řádí těch neziskovek a formulovat nebo pomocí formulovat ten světonázor. Máme pro vás dobré zprávy. Tou první je, že Uherská Hradišťská teplárna přestala vyrábět teplo pomocí spalování uhelného hruboprachu. Už žádné spalování. Toto určitě uslyší všichni ekologové rádi, mnozí občané, ale jak to chcete udělat, co nahradí ten současný stav? Velké téma pro Uherské Hradiště, které
diskutujeme 5 let, možná, možná víc. A hruboprach, který se pálí v Uherském Hradišti asi pro 5 500 domácností, taková ta klasická teplárna, kde se spaluje to uhlí a vytápíte tím ty panelové domy a další místa, a tak všichni jsme viděli, že tenhle trend je neudržitelný. Bohužel ten záměr, který se prosazoval v minulosti ze strany současného vedení města, byl takový, že tohle nahradíme spalovnou komunálního odpadu. No počkejte, ten záměr, to zase slyším, že ten jste vytlačili z města. Spalovnu komunálního odpadu. To byl záměr, který vznikl někdy před těmi 4-5 lety. Jak je to ZEVO nebo jak? ZEVO, přesně tak. To energetické využití komunálního odpadu. A my jsme se na tomhle tématu silně nepohodli s tehdejší vedení města, protože nám nepřipadalo správné, aby ve slovácké metropoli, téměř v centru města, kde máme umístěnou tu teplárnu, abychom sváželi odpad asi z 50 měst a obcí v našem okolí, aby jsme dosáhli té kapacity 15 000 tun spalovaného odpadu a abychom z tohohle odpadu brali tu energii, to teplo pro vytápění těch domácností. Jsem rád, upřímně jsem rád, že dnešní vedení města tenhle záměr přehodnotilo a že společně s většinovým akcionářem té teplárny se domluvili na tom, že dneska probíhá proces znovu posuzování a výběru toho nového paliva a způsobu vytápění, které do té teplárny bude instalováno. A nebude to ZEVO, má to být něco, co vzejde z té analýzy, která teďka probíhá. Já sám jako opoziční zastupitel víc informací nemám. To, co citujete, jsou skutečně moje slova, protože jsem byl rád, že nebudeme spalovat ani ten hrubopach, prach a nebudeme spalovat ani ten komunální odpad. Zlínský kraj a záchranáři, to je myslím ještě velké téma. Mm-hmm. Řekněte to, tady máte plán jaký? V okamžiku, kdy se dostanete k moci. Jo. Jestli myslíte leteckou záchrannou službu? No, já myslím zejména to vychovávání záchranářů na Univerzitě Tomáše Bati, protože to bude určitě obor, který bude vyžadovat nějakou akreditaci a tak. Jasně, do modernizace výjezdových stanic a vůbec rychlé záchranné služby už současné vedení kraje investuje nemalé úsilí a poměrně velké desítky milionů korun. Za to jsem velmi rád, týká se to mimo jiné Uherského Hradiště. Ano, to máte 40 milionů. Ano, přesně tak. A samozřejmě, když máte tu infrastrukturu, potřebujete ty zdravotníky. A vím, že je v nějaké finální fázi proces akreditace záchranáře, který by se měl vzdělávat přímo na Baťově univerzitě. Takže to je vaše myšlenka, kterou prosadíte v případě, že... Já jsem férový, není moje myšlenka, já jsem s ním do zastupitelstva nepřišel, ale významně ji podporuju a pokud budu mít na to vliv, tak určitě budeme my všichni držet univerzitě palce a pomáhat k tomu, aby tuhle akreditaci úspěšně dokončila. Jsem rád, že jste přišel. Držím palce, nashledanou. Děkuji za pozvání. Naším hostem byl Michal Dvouletý.